Ahoj, opět se vám hlásí doktor Z s dalším dílem ze hry Kingdom Two Crowns. A my čelíme prekérní situaci, unesli nám pekaře, což je docela jako, to je pán, který ho potřebujete, asi v dalších částech hry. Nevím, jestli úplně jako nutně potřebujete, ale myslím, že jo, protože se vám ty jednotlivý tábory jsou čím dál tím dál od toho vašeho, od té vaší pevnosti, od toho vašeho království, takže je čím dál tím těžší ty lidi naverbovat a právě pekař je jednou z takových možností, jak to snadno udělat. No a my jsme o něj zase přišli, úplně. Samozřejmě nebyla moje chyba, že jsem tak vykoukl z toho, spoza těch hradeb. My budeme muset udělat jednu věc a to, no, díky za peníze, ale ani jsem mi nechtěl. A máme tady rytíře jedny, dva nebo kolik, to je jedno, vezmeme jich víc. My se totiž budeme muset probojovat, nemáme tady, jednoho tam máme, myslím, že. Probojovat do přístavu, k přístavu, napravo, na pravé straně. Tam to bude chtít vybudovat maják, abychom se sem mohli vrátit případně. Aniž bychom ztroskotali. Protože, teď by mě zajímalo teda, vzhledem k tomu, že nám unesli toho pekaře, tak ona je možnost, jak ho získat zpátky. A tou v podstatě jako jedinou možností teďka, jak ho získat zpátky, je zničit ten portál ve skále, ale to psali teda aspoň v jedné chytré Wikipedii. Ale problém je, že oni unesli na pravou stranu a na pravé straně není portál ve skále, tam je ten portál na molu, tak je možný, že když zničíme ten portál na molu, že ho dostaneme zpět. Tady jsme postavili tady chci kácet stromy, že oni to nevykácejí, protože je to asi moc blízko toho portálu, tak se jim nechce jako. No a tihle, já si myslím, že zautočím tenhle den a tihle dva pánové si dávají pěkně na čas, než tam dojdou, takže to asi úplně nepůjde. Tady přežijeme útok a zautočíme sami. Ty hordy už začínají být poměrně velký. Už by to chtělo ten portál zničit. A hlavně by to chtělo se trefit, pro boha, oni střílej jak úplně... OK. Víckrát trefili tu zeď než nepřítele. Neskutečný tyhle si. Už to chceš? Chce! To dávání těch peněz je tady nějaký všelijaký. Pojďme, hoši, máte už sklizeno, nechcete sklidit už. Nechcete už sklidit? Ještě ne, ještě se to musí vyrůst, sakra. Potřebuji peníze, potřebuji vyslat ty vojáky hnedka. Obsahej se do Brandeisa a pojďme zautočit. Jeden, druhý, charge, banzai! Nejhorší, že já tady na pravé straně nemám žádný lovce a tady právě můžu lovit, takže já potřebuji naverbovat co? Já potřebuji naverbovat další vidláky. No, naverbovat. Potřebuji z nich udělat lučišníky, potřebuji vytrénovat. Útok započal, vypadá to, že už jsme víc jak půlku zničili portálu, tak to je krásný. Oni jsou asi slabší trošku na těch prvních ostrovech, ty portály, takže si to nechce vzít, vem si to. Můj diamant. Si to nechtěl vzít. Hoši, palte, zničte to. No hurá, tak. Sláva. Teď jsme přišli teda, no teď tam jdou kácet ty stromy, to jo, tak. Hele, farmáři vyfarmili, je krásný. A je, jde na nás velká vlna, bude muset naverbovat nějakého rytíře, aby se nám spojil aj s pravým křídlem. Šup. A ještě nějakého lučišníka. No počkej, hoši, tady, vemte si
Brně. Tady je to v pohodě na levý straně. Tady máme strašně moc vojáků. A ty spršky šípů normálně pomalu zakryjou celý měsíc. Takže tady je to úplně v klidu. Tady to žádná katastrofa není. Není tady někde blízko tábor? Je tady tábor, no vidíte to. Ještě ten druhý Jouda je tady, maskovaný. Jelena si vezmeme sebou rovnou teda, když už. Pať. Akurát. A koukám, že napravo mi to zmasakrovali. A napravo mi to zmasakrovali pěkně. Ojojoj, tady padla zeď. Ohoho, to není dobrý, to byla moc velká vlna. A jo, potřebujeme peníze. Bankéři, všech jsem ti dal ty prachy. Pamatuj si to, máš to někde napsaný. Evidentně nemá. Bankéři, hele, hele, nedělej forky, jo. Teď je to docela důležitý. To je hezký, no. Tak nemáme peníze. A šajt. Hoši, nemáte někdo prachy? Nikdo nemá prachy? Ani vy nemáte prachy? Nikdo tady nemá prachy? To je výborný. Hele, pojď sem. 3 zlatáky aspoň. Pojď sem, pojď, dělej, neboj se. To nebude bolet, vůbec. To je tak rychlý, že ti to ani nestihne bolet. No, vidíš to. To říkám, že... Tak to zvedni ten... No proto. Tak, no. Že já jsem utrácel zlatáky za tu loď, za pitomou loď. Jsme tady moc dlouho na tom ostrově už. Ty vlny jsou čím dál tím větší, silnější. Třeba lučišníka teďka. A tohle naverbovat. A jo. Vy nemáte nic? Nemáte nic. Hoši, chcete jako lovit nebo něco? No, tady budeme potřebovat. Kolik potřebujeme peněz na opravu té zdi? 3 zlatáky. Ok, to je v pohodě. To není tak drahý. Nebo mě nelevný. Můžu si vzít půjčku někde? Je tady nějaká banka? Bychom dali do zástavy náš palác? Dobrá, máme peníze od bankéře, máme peníze od obchodníka a zajdeme opravit zeď a budeme muset naverbovat ještě nějaký farmáře, protože to se nám úplně zatím nevrátilo, ta investice. Tak, šup, pojďte to opravit, hoši. Fám, že mám nějaký... Stavaře mám ještě. Stavaře byli u lodi tam schovaný. Ale myslím, že o jednoho jsem přišel asi. S tím, že ono to je strašně dlouhá cesta zpátky tady k další zdi. Možná by to chtěl ještě jednu zeď. A uvidíme. Možná by to na téhle straně chtělo ninju. Jo, my hlavně nemůžeme farbáře, protože nemáme tu budovu na ně. Tady. Sakrble. Je tady ještě zeď. Tady tuhle zeď bychom teoreticky mohli. No tady dá další zeď. Tady dá další zeď. Takhle dvě zdi. To by bylo dobrý, tady tyhle dvě zdi. A na to nemáme teďka zlato. Šleme útok proti závěrečnému portálu. Tam je na molu ještě jeden. Ten hnusný slizký portál, ze kterého na nás chodí. To se zvědavé, jestli opravdu zničením tohohle portálu to vrátí toho pekaře, protože z téhle strany ho unesli, ale no, ty hermity to prej vrací po zničení těch skalních portálů pomocí té bomby, takže předpokládám, že tady se nic nestane asi. Museli bychom vlevo na levý straně vyhodit do vzduchu ten portál ve skále. A teď je otázka, jestli to musíme udělat na tomhle ostrově, anebo to pak můžeme udělat víceméně na jakýmkoliv ostrově. To uvidíme asi. Možná někdy. Pánové, zahajte útok. Portál se probudil. Trošku blíž, nechcete jít blíž, abyste se jako trefili třeba taky. No výborně, zabíjejte ty démony, který chodějí.
kteří chodí z toho, aby naši samurajové neměli tolik práce. Hej, zapte ho! Tak proto. Jo, výborně. Vem si ty zlaťáky. Tok. Zatím... už nemám zlaťáky. Tady jsem zlaťák. Musíme dát tomu... Ne, ať si to vezme ten samuraj. On si to nechce. Teď z něho vypadlo a vzal si to. Jo, to vypadlo a zase si to vzal. Plesk ho. Je po portálu. Hermit z něho nevypadl, takže jasný, musíme zničit ten velký kamenej hlavní portál. Na levý straně. Na to potřebujeme bombu, na to potřebujeme suroviny a myslím, že na to je potřeba nějaký kovář. A to všechno se získává na dalších a dalších ostrovech. My pozbíráme zlaťáky, se tady válej prostě najednou. To je ale peněz. To jsou slušný peníze, tak. Farmář farmaří. Něco vyfarmařil. A já jsem si uvědomil, že jsem celou dobu měl tu verbovací místnost úplně vlevo. A já z nějakého důvodu jsem si furt myslel, že byla někde tady a ona byla úplně vlevo. Takže jsem tady postavil všude možně zdi, aby se mi tady znova udělala ta verbovací místnost a byl to úplně zbytečný. Akorát jsem tím zablokoval místo pro dalšího farmáře, protože teď si tam vleze jenom jeden díky té zdi, kterou jsem tam udělal. Já ho nemůžu znova to? Nemůžu, možná, protože je noc. Okay. A je zajímavý, že mi dal peníze, i když je noc. Pojď. Pojď. Počkej. Stavaře to chce. Jednoho ještě. Už je den. Už bys měl být. Hele, mě zemřel rytíř vlevo? Jak to, že mi zemřel rytíř vlevo? Oni se probojovali až skrze obrany. To není dobré. Ještě nějací tady jsou? No, a teď mi tady zničili tu budovu. A teď už ji skutečně nemám. Ach jo. Pojďme ještě tohle teda... Ne, tohle ne, to je vysílání. Pojďme... Tohle to upgradeovat trošku, aby to tady chvíli vydrželo. A pojďme... Tebe... Ne, bankéři, já nechci od tebe. No tak dobře, tak si vezmu od tebe nějaký peníze a pojďme naverbovat spoustu, ale čišníků. Jo, víc se tamhle vylze, okej. Dobrá, a já potřebuji ještě udělat jednu věc a to vlíst vpravo a postavit tam ten maják konečně. Konečně můžeme. A tedy až se budeme někdy vracet sem na tenhle ostrov, tak budeme moci... Budeme moci přistát bezpečně. Tak se nažer, sakra, jsi unavený. Tak, nažer se. Vpravo by teda na nás už žádný nebezpečí číhat nemělo. Tady je další portál. Chci tady stavět další portál? Asi ne, ale já nemám peníze. K čemu? Vy tady můžete stavět více jakoby těch úrovní toho majáku. Mě zajímalo, jestli... Jaký je jejich rozdíl, teda jako ten první a druhá úroveň, v čem se liší? Třebujeme verbovat. Oni si to prohodili, ty dva joudové tam. Hoši, hele, peníze, šup, dělejte. Tak, krásný, děkuji. Vy dva taky. Vy nejste výjimka. A ty taky. Šup, ty nemáš nic, okej, dobře, v pořádku.
To tě omlouvá, že nemáš nic. No a teď se nám to postavilo tady. No, teď se nám postavila ta farma tady, to je for. Ale udělej mi tohle. Udělej mi ninju. Udělej mi lučišníka. My jsme přišli vlastně o jednoho rytíře. Pravděpodobně, protože vlevo jsme měli tři a pak tam zůstal jenom jeden, myslím, že teď už tady máme dva, to maximum, který můžeme mít. Udělej mi stavaře ještě jednoho, tak, protože ty jsou teďka takový nedostatkový. Investujme všechno do... No, skoro všechno. Jeden zlaťák. Tak. Už běží. Palte. Možná bude chtít tady upgradeovat taky zeď. No. Teď už asi určitě. To jsou davy. To jsou solidní davy. To by mělo přežít, ale. Jo, tak to bylo. Upgradeujeme zeď. Tady ale pak na ně číhá jedna zeď, druhá zeď a třetí zeď, než by se dostali k nám, ale potřebujeme ještě tu jednu vyupgradeovat a tamhle hlavně tu první. Na, tady máš a pojďme ještě tu první, jestli teda na to mám vůbec zlaťáky, to si nejsem jistý teďka. To si nejsem, hoši, nedělejte se s tím, upgradeujeme dva zlaťáky, to si děláte srandu. Není tady nějaký něco, někdo, někde, jako bychom mohli kuchnout. Není tady, ty kráso, takže o dva zlaťáky máme míň. Díky tomu to nemůžeme postavit, to je výborný. Spása jménem bankéř. Dal nám peníze. Půjčil. Vrátil nám. My jsme mu je půjčili. My mu věříme s tím, že nám je zúročí. Takže bychom mohli si jít pro nějaké peníze tady napravo. Tam hoši by mohli lovit solidně. Hele, farmář sklidil. Tak šup, naval. No, tady se farma nevytvoří. Tady se vytvořila na chvilku. Ten farmář sem šel a pak zase odešel. No, a tady díky té zdi pitomí, který jsou tady postavil v domění, že mi to tam udělá farmu. Jakože udělalo nakonec, ale... No, nic. Radši se k tomu nebudeme vracet. Tady by mělo být docela dost zlaťáků od nich. Jo. Já ještě teda udělám ten maják. Ten druhej, tu druhou úroveň tam. Když už to můžeme udělat, tak proč to neudělat, že? Tom tadadam tadadam. To je krásné. Tak. Portál tady dělat nebudeme, to je... Takové zbytečné asi. Nebo jako je a není, ale... No. Hele, tady ještě jeden. Oni jsou vždycky maskovaný v tom křoví. Člověk je nevidí. Hoši, peníze, šup. Už půjdeme pryč z ostrova. Už jsme tady až moc dlouho. Jo. Teď jenom zase vychytat ty strany, na kterou to pojedeme. Jiri. To je peklo. Ale teď je to jedno v podstatě, protože na každý máme dva rytíře, takže... nikde není víc. Ještě potřebuji kousíček. Tak, pojď sem. Napapej se tady těch zbytků. To máme zaplacenýho, tak v pohodě. Pojďte dokončit loď.
útočí na naši nově postavenou zeď. Hele, loď dokončena. Tak si to užijte. Sprška šípů. A ono je problém, že ty naši mají problém střílet. A hoši. Palte. Oni to dřív vzdali. No, oni mají problém střílet skrz přes tu vysokou zeď, no. Ajajaj. Dobrá. Tata. No, hele, loď jede nalevo. Tady zacinkáme na zvonek teda, v tom případě. A tady vyšleme ty... Já potřebuji ale prach... Já potřebuji prašule. Já potřebuji lučišníka tam. Jednoho ještě, tam chybí jeden takový ten obyčejný lučišník. On tam jeden běží, okej. Spraváš, z pravé strany. Můžem si vzít ninju sebou, ninja by se hodil. Zazvoníme na zvoneček. Cink, cink, cink. To nám přiběhnou stavaři a rytíři. Jo, to je nechutný zvuk. Jenom jeden rytíř nám přiběhne. Jak to, že nám přiběhne jenom jeden rytíř? Můžu ještě jednou zacinkat? Nemůžu. Co když to vyšlu? Když to vyšlu, tak to vyšlu. OK, nevadí. Tak jedeme pryč. Jo, a já nemám žádný peníze sebou. Geniální. Výborně. Je zajímavý, že jde jenom jeden rytíř s náma. To je možná maximum, který můžete vzít? Nebo mně přišlo, že minule jsem byl schopen vzít dva rytíře. Tak, tím jsme byli, my jsme byli vlastně na druhém ostrově. Můžeme jet na třetí ostrov, což by mě teda zajímalo, jak by to dopadlo v rámci toho majáku, ale vydáme se asi semlec. A ten čtvrtý rovnou se posuneme. Uvidíme, jaký to tam bude. Tak, tady jsme se vyto, bez peněz, ano, to je výborný. tak jo, no. To nebude dobrý, ale bez peněz. Musíme jít objevit asi nějakou truhličku, nebo já nevím. Ty jsou ale hodně daleko vždycky. No. Tak jsem se vydal docela hluboko na levou stranu, tam jsem našel dva portály, medvěda, dvě truhly s drahokamama, ale ani jednu truhlu se zlaťákem. Tady naštěstí pánové něco ulovili, ale nevím, jestli to stihneme dostavět. Máme úplně to nejzákladnější tady, což je docela jako tragický. A vyšla velká vlna, která aspoň se tak ohlásila, takže jo, wow, ok, tak to nebude dobrý. Ale nebude dobrý. Vpravo jsou silní. Jo, tam prolomili naši obranu. Ale dobrý, bylo jich málo. Jo, nebylo, oni jsou lítající. Hohoho, tady jsou staří známí lítající z prvních dílů. Palte, hoši, palte. Oni unášejí dva? Ty šmejde jeden. Tak to je hezký, no. Tak jo, přesně z tohohle důvodu chcete mít pekaře, no. Přesně z tohohle důvodu chcete být pekaře, protože jinak nebudete mít moc lidí, vzhledem k tomu, že ty tábory nejbližší jsou až za portály tady. OK, to bude švanda, no. Každopádně švanda to bude někdy příště, dneska už to stačilo. A teď je otázka, jestli ještě nějaký příště bude, vzhledem k tomu, že Kingdom Two Crowns
na tom není úplně nejlíp, co se sledovanosti týče. Hluboko pod očekáváními po předchozích dílech, takže záleží jen na vás, jestli na to chcete dál se koukat. Ale je dost možné, že toto bude také poslední díl. Uvidíme, jestli se do Two Crowns někdy vrátíme, protože ty mechaniky jsou tady dost jiný než v předchozích Kingdom první a Newlands byly docela dost dobrý, to mě bavilo. Tady, jak se to proměnilo, tak to není úplně můj šálek. Čaje, ty mechaniky jsou jiný, jinak to funguje a tam to mě bavilo víc, byla to taková rychlá sranda, kterou člověk jako který člověk strávil pár hodin a to bylo vše. Tady je to na dlouho. A když vám unesou pekaře, tak jste v loji. Nebo když tady přistaneme bez peněz, tak jsme taky v loji. Takže jo, uvidíme, zdali pak nějaké příště bude. Každopádně pro dnešek je to všechno. Já vám tak moc děkuji za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video, případně celou tuhle sérii. A my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau. We'll be right back.